Máslo. Pojem, který zná snad každý občan České republiky. Produkt, který v současnosti způsobuje davové šílenství u spotřebitelů v obchodech, na internetu a také sociálních sítích, kde se stal obrovským fenoménem. Dnes si máslo přiblížíme z několika stran, a to jak obchodního, zdravotního, tak si na závěr zkusíme takovou malou domácí výrobu. Pojďme na to. Na základní otázky, které nám poodhalí zákulisí másla, jsme se ptali přímo ministra zemědělství Mariana Jurečky. A zde jsou jeho odpovědi. To je zatím několik faktorů. Začne tím, že před 2 lety skončil takzvaný režim mléčných kvót, který byl v Evropské unii 35 let, který vlastně nastavoval rovnováhu mezi poptávkou a nabídkou a reguloval to, kolik se bude vyrábět mléka v těch jednotlivých členských státech. To skončilo, následovala poměrně velká krize v mléčném sektoru i díky vlivu ruských sankcí. Teď to období té krize, řekněme, pomaličku odeznívá a končí a začíná vlastně plně to tržní prostředí. A do toho se od začátku roku promítají ještě další faktory, a především daleko vyšší poptávka ve státech, jako je Čína a další, které mají poměrně velký demografický růst, takže vyšší poptávku po mléčných produktech, mléčném tuku. A do toho se nám samozřejmě také ještě promítá i určitá změna chování spotřebitelů, kterou registrujeme za poslední 2 roky. Spotřebitelé v daleko větší míře začínají preferovat živočišné tuky a odcházejí například od palmového oleje a podobně. Za poslední 3 roky, za které já nesu jako ministr zemědělství zodpovědnost, produkce mléka v České republice stále roste. Takže z hlediska zabezpečení základní suroviny jsme udali maximum pro to, aby tady byl dostatek této produkce. A i mlékárny zvyšují postupně v České republice svoji výrobní kapacitu. Takže opravdu znovu říkám, když se podíváme i na vývoj ceny, například máslo, cenu prodávali mlékárny za 35 korun čtvrtku másla. Takže je evidentní, že pokud obchodník prodává máslo za 65-70 korun, tak ta zásadní velikost té marže zůstává u toho obchodníka, který si myslí, že v dnešní době té situace zneužívá, vytváří určitou i paniku u spotřebitelů. Tak to samozřejmě není úplně jednoduché, i když tady samozřejmě máme regionální výrobce, kteří také vyrábějí máslo a další mléčné produkty, takže může nakoupat u nich. Teď musím říct, že i ti vlastně reagují na tu situaci, protože ani oni nemají zájem v ten okamžik prodávat to máslo výrazně levněji než ti velkoobchodníci, ten velkoobchod. Cena másla v přerovských supermarketech se aktuálně pohybuje kolem 60 korun za čtvrtkilogramovou kostku. My se tedy teď půjdeme podívat, jakou cenu nabízí menší regionální výrobce. Tady to máslo máme z Olešnice a momentálně je teda za 292 korun za kilo. Poslední dobou je to vyšší, hodně lidí se dělá zásoby třeba už i na Vánoce, takže ten zájem je docela velký. A my máme i domácí, ta je dražší, tam je to přes ty 300 momentálně. Ale tady to konkrétně je vlastně z Olešnice, je to velká mlékárna. Ale není dosolované, je tam minimálně 82% tuku. Máte ho dost? No, tady co vidíte v prámě, to je všecko. Jak dlouho počítáte, že vám vydrží? No tak na dopoledne. Myslím si, že to by bylo první jako důležitým krokem, kdyby spotřebitelé nepodláhli té panice a nechodili a nekupovali máslo do zásoby, do mrazáku, protože toto jejich chování přispívá ještě k tomu, aby na tom trhu to napětí se zvyšovalo a ta ještě rostla. Já musím říct, že když jsem se díval na okolní státy, tak ta cena je hodně podobná ceně v České republice. Spíše ty rozdíly lze hledat v různých sazbách DPH. Nemalá část populace máslo nekonzumuje vůbec a dává přednost margarinům, jelikož věří tvrzení nutričních specialistů či dokonce lékařů, kteří tvrdí, že máslo je škodlivé. Jak na to máslo tedy doopravdy je? Dlouholeté zakazování másla lékaři stojí na neopodstatněné fobii z nasycených tuků a cholesterolu, kdy v 50. letech minulého století vznikla lipidová hypotéza, určitě i za pomocí farmaceutů a jejich zájmem na produkci léku snižující hladinu cholesterolu, potravinářů a jejich snahou o prodloužení životnosti tuků s následnou produkcí levných margarinů a taktéž i díky dotovanému pěstování kukuřice a obilí, který jen dále podporoval preferování sacharidů a zavrhování živočišných tuků. Přitom neexistuje jediná nezávislá studie, která by dokazovala, že samotný nasycený tuk a cholesterol v přirozené podobě, tedy ze základních průmyslově neupravovaných potravin, zvyšuje kardiovaskulární morbiditu.
Nejnovější poznatky obvinují především rafinované, tedy vysoce průmyslově zpracované potraviny jako zdroj těchto problémů. A naopak se zvyšuje počet studií, které jednoznačně prokazují, že přirozeně se vyskytující nasycené tuky nejsou škodlivé. Faktem je, že tyto nové teorie doposud šíří především jednotlivci, ale například oficiální výživová doporučení USA už nelimitují příjem nasycených tuků. Evropská unie je však stále bez změn. Máslo tedy doporučuji už z toho důvodu, že se jedná o přirozenou potravinu, konzumovanou i několik tisíců let, na rozdíl od margarínu, jež jsou vysoce průmyslově upraveným produktem, zatím s neznámým dlouhodobým účinkem na lidské zdraví. Krom toho máslo obsahuje i kyselinu máselnou, která působí příznivě na střevní mikroflóru a snižuje riziko vzniku rakoviny tlustého střeva. Samozřejmě netvrdím, že bychom se máslem měli přejídat, a i tady platí klasické pravidlo všeho s mírou. Na závěr reportáže si zkusíme slibovanou ukázku výroby domácího másla a la Láďa Hruška. Co k tomu budeme potřebovat? Smetanu ke šlehání. A tento jednoduchý přístroj, který koupíte v každých kuchyňských potřebách, není opravdu vůbec nějak drahý. A kuchyňskou sůl. Postup je jednoduchý. Smetanu vylijeme do přístroje. Nezapomeneme na vyškrabání zbytku smetany z tetrapaku. Přidáme špetku soli a začneme pomocí tohodlen z toho domácího pomocníka máslo tlouct. Není to nic náročného, ale vyžaduje to trošku času a úsilí. Po dokončení tlučení je potřeba oddělit máslo od podmáslí, které můžete využít i dále v kuchyni. Vidíme, že nám opravdu vzniklo pravé, poctivé domácí máslo. Které je chuťově velice zajímavé, takže je to taková zajímavá alternativa. Jelikož počítáme-li, že z 250 ml smetany vznikne necelých 100 gramů másla, tak na jednu kostku másla, kterou kupujeme v obchodech, by toto máslo vyšlo zhruba na 53 korun. Čili cenová úspora není třeba tak velká, je v průměru 6 až 7 korun, jelikož v současné době se máslo pohybuje v průměrné ceně 60 korun. Ale spíše jde o to, že si můžete i vy doma z prostředí vyrobit domácí máslo.